Čau. Dneska mi od Fifine, za což jim obrovský děkuju, přišel D6 Stream Controller. Je to ekvivalent Stream Decku. To znamená, pokud se o tom budu bavit, mám tlačítka s obrazovkou, můžu si každý nastavit, jak já chci. A zároveň s tím, ale mám cenu na českém trhu kolem 946 korun. Já bych tady uvedl jenom na pravou míru jednu věc a to to, že to nestojí 946 korun. OK? Ona sice jako Alibaba vám ukazuje, že 946 koček, bráško, pojď! Ale pravda je někde jinde. Jakmile kliknu na Alibabu, vyhoď mi to tuhletu cenovku. Když kliknu na AliExpress, vyhodí mi to cenovku 1400, což mě ale přijde hrozně zákeřný od Alibaby, že tady uvedou cenovku 946 a zároveň s tím Vím, že Stream Deck MK2 stojí necelých 4000 korun, což je, řekl bych, poměrně solidní poměrce na výkon. Ale ono jde hlavně o to, co všecko tohleto zařízení umí. Je to pěkný, líbivý, má to RGB, má to 3x5 tlačítek, což je 15 tlačítek. A můžu s tím ovládat stream, můžu s tím ovládat Photoshop, můžu s tím ovládat Adobe Illustrator, můžu s tím ovládat spoustu, spoustu věcí i s s tím můžu kontrolovat samozřejmě multimédia, prostě absolutně, kde co si vzpomenu. Lépe já už mám tu základní aplikaci nainstalovanou a v základu vidím, že mám možnosti kontrolovat přehazování scén, můžu si tady vytvářet složky a podsložky, můžu si vytvářet nějaký systémový příkazy, zkratky, hotkey, switch a podobně. Stejně tak jako eventy myšky, takže levý, pravý tlačítko, jo, nějaký bindování a podobně, otevírání aplikací, Vyplňování hesel, což docela cením, ale není to potom úplně bezpečný, že jo, mít v něčem takovým uložený heslo. A přehrávání multimédií, play, stop, to by tak asi stačilo, že jo, k čemu next song, previous song a podobně. Operation Flow, to absolutně nemám vyzkoušený a tak se pojďme podívat, co je strašně důležitý třeba OBS. -ko. Nahrávání, streamování, spuštění a vypnutí e, virtuální kamery, přepnutí scény přepnutí viditelnosti zdroje, audio mixer, studio mode, to znamená více obrazovek v OBSku a nastavování přechodů, screenshot, skvělý transition a další green background, on, up. Osobně bych řekl, že třeba oproti stream deku mě chybí zapnutí, vypnutí filtru a další nějaký ty podrobnější nastavení, ale v pohodě. Pojďme další, co je v základu Discord, mute, voice channel, text channel, oznámení, user volume, skvělý soundboard, takže měnění hlasu a podobně. A ještě ovládání Streamlabs. A to bude víceméně obdobná záležitost, akorát, že doplněný o některé widgety, co má Streamlabs, jako je JAR a podobně. Pokud mi tady něco bude chybět, kliknu si na tuhle ikonku a můžu si prohlížet za co všechno Fifina vlastně nabízí. Ale pro nás jsou důležité a zajímavé pluginy. Těch pluginů je tady poměrně docela hodně, což já cením. Pořádné pořádný ovládání audia, systémový monitor. Mě by asi nejvíc zajímalo, kdyby jsme tady měli doplňky nastavení pro TikTok Live. Wow, je tady toho docela hodně pro OBS. -ko. Pokročilý OBS -ko by mě docela zrovna zajímalo. Takže Pokročili nastavení OBS, pokud počítám správně, ano, OBS Tool. A máme tady Browser Source, Filter Switch, perfektní. To je to, co tam prostě chybilo. Takže vlastně v rámci tohohle já si troufnu říct, že se to může stát plnohodnotnou náhradou za Stream Deck, ale za zlomek ceny. Jak to vypadá vevnitř? Co tady můžu očekávat? Co mi to nabídne? Základní přehled, v balení mám zařízení a čko Jednoduchý, funkční, přehledný a levný. Na první pohled bych řekl, že se to od Stream Decku liší hlavně takovým tím zapuštěním tlačítek a prohloubením těch tlačítek. To je takový víc flat. Další co, vidím tady RGB rámeček, vzadu USB-C a přepínání pro RGBčko. No a další, co tady máme, je samozřejmě USB kabel. USB kabel je 2 metry dlouhý. OK, to je významně dostačující. Sice já vždycky říkám, třeba 3 metry se hodí víc, je to zajímavější, ale někde jsem slyšel, že pro 3 metrový kabel je blbost. Jdem to zapojit. Teď mám absolutně prázdný, všechny políčka. Já tam zkusím přidat třeba. Discord a už po mně chce výběr. Discord check, IDčko a tak dále, za mě dobrý. Zkusím tam přidat virtual kamera pro OBS a zase chce po mně rovnou webhook, takže absolutně parádní. Zkusíme tam přidat to heslo, password, to by mě docela zajímalo. Title, enter password. OK, automatically enter. The Enter key, takže automaticky potvrdit entrem. A just copy and paste input. Hmm. Toto asi nevidím jako úplně bezpečnou záležitost. Na druhé straně, kdo se ti dostane do kompu a bude se ti šňupat ve Fifine deku? No, možná, ale kdo. Každopádně, tady mám možnost nastavení Brightness. Teď mě přibylo tlačítko Brighten a Darken. Hele, budu teď úplně nepříjemný. První věc. Stream Deck. Stream Deck má ty tlačítka takový trošilinku měkčí. Když je mačkám na střed, tak je to taky cítit, ale jakmile je mačkám z kraju, tak fifine je takový tuší. To by bylo absolutně v pořádku. Vůbec to nebudu srovnávat s Lupidekem, protože Lupidek má dotykové plošky. Nemá klasický tlačítka, ale má dotykovku. RGBčko. Můžu si přepínat efekty. Hmm, můžu RGBčko úplně vypnout podržením, zase teda podržením ho zapnu a mám tady na výběr velký kvantum efektu. Mě by docela zajímalo, jestli přímo aplikace mi umožní si nastavit RGBčko, jaký já chci. Device, automaticky vypnout ne, scény. Hele, je to, softwarově bych řekl, že to jde hodně podle Stream Decku, ale nemůžu si tady nastavit přímo RGB, jaký chci. Což je trošičku škoda, Vidím, že mám na výběr D6, D6 Pro a D6 3555. Já mám tu 3555. -ku. Rád bych mě já nastavil to RGB tady z tohohle rozhraní. Což ale bohužel vlastně nemůžu. Celkově s mým náhledem na tohleto zařízení. Na spodku. Silikonový plosky. Po stole to klouzat nebude. RGB si teda vyklikám Takový, jaký chci. Já mám oranžovou zrovna rád, takže proč ne? Dobře, nechám tam oranžovou. Čitelnost toho displeje je podle mě absolutně v pohodě. Tady je trošičku škoda, že mě neupozorní, že nemám ten Discord spárovaný. Víš, jako otazník nebo křížek nebo něco. Stream Deck to udělá. Chybně takovýto potvrzení té akce. Stream Deck to má, můžu si to custom nastavit, můžu si dát custom ikony, tady předpokládám, můžu local file, icon library, můžu si povybírat, můžu si absolutně totálně namyslet, co chci a můžu si samozřejmě popřidávat další ikony. Pokud by mě to bylo málo, jdu zase do addonů, icons a tady budu mít spoustu, spoustu postu věcí na výběr. Takže šup, library, icon designs. Možná by ty ikonpeky mohly být trošičku větší, trošičku obsáhlejší. tady vlastně jako ani moc není. Photoshop ikonpek, Blade, Transgender, Flag icons, to je strašně důležité to tam mít. To z devíti nebo kolika, dva, čtyři, šest, osm ikonpeků, tam jeden musí být Transgender. Ano, musíme být správně Vogue. Neon Grids, to by mě asi docela zajímalo. Mid Autumn Festival, OK. Black Myth, Wukong a Glass OK, mrknu se na to. Takže Icon Library, absolutně klasička basic ikony, jasně. Mid Autumn jsou takový jako hodně ilustrovaný ikony. Ještě jednu věc teda řeknu, zároveň s tím, co bych si představoval, že ten display bude zabírat větší plochu tlačítka. Na druhé straně vynechám-li odlesky, tak ten display je velmi dobře čitelný i z extrémních úhlů. Trošičku mě tady mrzí, že si třeba nemám možnost navolit vyšší úhel, nějaký stojánek, to bych taky vycenil, jo, něco tak, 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 ale OK, to je minimum něčím to vypodložit a mám klid. Zase na druhé straně je pravda, že Stream Deck mi nabízí teďkom tenhle ten jediný úhel, ten bláznivý, který je sice jako dobrý na koukání, ale na karpálí je absolutně nechutný. Tohle toto mám s karpálama asi moc velký kouzlo neudělá, moc to nepozlobí. Já bych si troufl tvrdit, že je to za ty peníze, nadprůměrně zajímavý zařízení. Za ty peníze, které to stojí, tomuhle asi nebudu koukat tak moc na veškerý mouchy, jako koukám stream decku nebo lupí Prostě řeknu, dobrý, jsem tam něco oželím. Líbí se mně teda, že speciálně k OBS můžu doinstalovat plugin, který mi umožní to OBS opravdu rozšířeně kontrolovat. Takže můžu aplikovat filtry, můžu se pohybovat mezi scénama, můžu používat různé profily toho OBS a podobně tam je to asi za mě jako mega OK. A pokud si to budu kvůli něčemu kupovat, tak hlavně kvůli obs -ku. Jo, a slyšel jsem teďkom hodně lidí, kteří za mnou chodí na stream, že stream deck jim přijde neuměrně drahý, což je pravda. Stream deck je dost drahý na to, co umí. Tak tohle toto a samozřejmě i další různé zařízení tomu podobný jsou zajímavá alternativa. Já jsem rád, že jsem si mohl šáhnout, ještě za to fifině děkuju, na produkt, který je levnou alternativou Něčemu, co je profláklý, známý a co má udělaný jméno. Já osobně na to asi jako nemám co kdy špatného. Toto je jednoduchý funkční. Teď je otázka už jenom do budoucna, jak dlouho vydrží ty displejčky, jak dlouho budou takhle jako kliky fungovat ty tlačítka samotný a pak už není o čem. Ale nepředpokládám, že tohle by se mělo rozbit za 14 dní myslím si, jako působí to celkem fortelně. Já tady nemám nikde pocit, že by to vrzalo, že by to nedrželo, že by to bylo nestabilní. Právě naopak, jako je to taková pevná cihla, jako je to dost solidně udělaný. Jako za mě je to prostě OK. Tady není úplně co špatného. Jediný ještě teda fakt řeknu to, že opravdu to mohlo mít nějaký nastavení, pokročilejší nastavení té letky přímo ve vlastním softwaru než abych to přepínal tlačítkem. Přepínání tlačítkem je přece takový amatérský, ale zase na druhé straně je pravda, že to nastavím jednou a konec. Jo, dál do toho asi jako úplně nebudu šňupat. A možná v Logitech by řekl, ale borci, tady by se hodilo propojení do her, a k to reaguje, a k to interaguje. A potom to bude cajk, jo. Ten cyklus tam nějaký je, pár efektů tam je, není na to co říct špatného. To je všechno, dejte mi vědět, co si o tom myslíte.